V pondělí jsme si to docela jako vyhamali pěkně i za ten pátek z minulého týdne, takže středa je taková odlehčená vlastně v porovnání s tím pondělkem, to je taková jako light verze, taková jako, jako i trial v podstatě, je to jenom zlomek toho, co bylo v pondělí, ale pořád vlastně docela zajímavé zprávy, který vás snad pobaví, potěší, informačně zaplní a, a tak, tak pojďme na První zpráva, ta se věnuje Call of Duty. Jsou takový dvě zprávy v jednom, vlastně tři. Jak se to vezme? Prostě co novýho v Call of Duty? Call of Duty Modern Warfare 3. Po vydání se tenhle titul setkal s dost tvrdou kritikou, mluví se o nejhůř hodnoceném velkým dílu v historii celé této série, ale zdá se, že minimálně na venek autoři si žádný velký problémy nepřipouští, na tož pak nějakou krizi. David Hodgson z Activisionu na blogu Xboxu píše, že Sledgehammer Games jsou hrdí na úžasné reakce hráčů, které je inspirují. To je docela zvláštní, taková křiklavě kontrastní formulace, vzhledem k tomu, jaká byla nálada okolo té hry minimálně při vydání. Design director Zack Hodson pak říká, že pozitivní odezva stojí za všechno to úsilí, zatímco negativní odezvu využívají vývojáři jako motivaci k co nejrychlejším opravám a dalším vylepšením. Hráči mají dál předávat týmu svoji zpětnou vazbu a autoři pochopitelně budou na titulu dál pracovat. Další věc, ta se týká prodejů, i když prodejů. Já mluvím o prodejích a přitom o prodejích se vůbec nic nedovíte, protože autoři se nepochlubili přesnýma číslama, ale tvrdí například na svém oficiálním Twitteru, že Modern Warfare 3 má rekordní zapojení hráčů v rámci této podsérie, tedy ne v rámci celé série Call of Duty. To rekordní zapojení, to slovo zapojení, engagement, to je taková zvláštní formulace, Vývojáře říkají společně s Activisionem, že zaznamenali historický launch a po dvou týdnech mají nejvyšší zapojení v rámci novodobí trilogie Modern Warfare, ale já musím zúraznit, že to opravdu neznamená, že by se té hry prodalo víc kopií. To zapojení to je prostě terminus technicus, který udává to, jak ty hráči jsou aktivní, jak často se tam vrací, kolik času v té hře stráví, ale nemusí to nutně být přímý úměře k tomu, kolik kopií je v oběhu nebo jaká je prostě prodejnost té hry. Hráči prý strávili víc času podle Activisionu hraním zombíků a překvapivě strávili víc času taky v kampani, i když to není nijak specifikovaný vývojář, za to poděkovali fanouškům, ale bohužel neznáme teda ty čísla prodejů, což je přesný. zajímavý i z toho důvodu, že v minulosti se Activision těma prodejma nijak netajil přesný, a neváhal se přesně, pochlubit. Přesně, to jsem dodat, že jako vždycky to jako dali, když přišel nějaký prostě velký milník, mm. když ty prodeje byly, a to jsem nevím, kde to bylo, myslím, buď na VGC nebo v nějakém jiném článku z Velké Británie zmiňovali, že právě se jako data z obchodu ve Velké Británie poukazují na to, že ten pokles vlastně v prodejích Call mm. ty naměřený obchodama tam byl přibližně čtvrtinový. Je to tak, já ty obchody roku. nechci používat jako to jediný měřítko, protože my víme, že kontinuálně dáno trendy m, prodeje fyzických kopií Jistě. budou prostě ob, ubývat. Je to nějaký rok ukazatel, jasně, do kterého. Nehleděná měřit... třeba úspěšnost toho konkrétního dílu, ale ta sama skutečnost že Activision nás nenechá nahlídnout do těch čísel víc, uh, svědčí minimálně o tom, že to třeba není takový sebevědomí. V minulosti to bylo, že jsme se třeba po deseti dnech, po 14 dnech dověděli nějaký číslo. číslo a nemuseli to být jenom prodeje nebo počet hráčů, kteří hrajou ten nový díl, ale někdy se dokonce mluvilo i o příjmech poměrně mm. otevřeně. Ne Te o pravda. tom, kolik ta hra konkrétní vydělala, ale jaký byly ty příjmy no. plynoucí z prodeje. Pochopitelně to se může ještě v budoucnu změnit, ta hra se dál vyvíjí, tak já tady jenom stručně připomenu, že první sezóna Modern Warfare 3 od to je už 6. prosince a hned na začátku představí dvě nové multiplayerové mapy 6 na 6 to jsou mapy Meat a Grease, a dorazí taky nová mapa pro Warzone. No a pak je tady ještě situace kolem Groota, i námi nenáviděný no, postavy. Kale. Groot v úvozovkách pochopitelně nejedná se o toho hrdinu ze Strážců galaxie. Tady zdá se, fanoušci se dočkají, nebo to minimálně vývojáři tvrdí, ačkoliv zatím nevíme, jaký bude ten výsledek, protože autoři Modern Warfare 3 ze studia Sledgehammer Games oznámili, že dočasně, dočasně odtrhuju odstraní ze hry ten kontroverzní skin, který mu se nejčastěji říká Groot, protože samozřejmě nápadně připomíná Groota a to dokud nevyřeší tu jeho diskutabilní viditelnost a splývání s prostředím. Vývojáři tohle oznámili v AMA na Redditu, kde uvedli, že chystají úpravy pro skiny, které jsou oficiálně známé jako Gaia a Gaia Black Cell. Nakonec tak museli nebo ustoupili prostě tomu tlaku komunity vyhoví hráčům, kteří kritizovali tu postavu a označovali hmm. částečně nebo svýho druhu i za jako nějaký, nějaký pay Prvek ten skin, připomínající jakousi zlou verzi Gruta ze Strážců galaxie, ten při tom pije hráčům krev už poměrně dlouho. V zápasech se objevuje ve velkých počtech a myslím, že ti ostatní, kteří ho nepoužívají, se jako na málo čem v Call of Duty shodnou na tom, že je opravdu velice obtížně viditelný a mluví se tady o takovém jako oficiálním čítu skoro, až nevím, jakou terminologii použít, je to opravdu nepříjemný ta hra proti němu, protože je to prostě částečně transparentní postava, jako za mě třeba úplně stupidní nápad, odporující vůbec tomu, co by si v nějakém multiplayeru chtěl mít. A já jsem upřímně dost i na to, jak to autoři vyřeší na tu úpravu, protože i to si myslím, že bude velký oříšek a nevíme v tuhle chvíli ani, kdy se tenhle ten nepopulární paňáca do hry zase vrátí. Úplným závěrem jenom připomenu, že ten skin není nový, pochází už z Modern Warfare 2, se o skin pro operátorku, kterou můžete znát jako Nilu Brown, a odemknout ho bylo možný v rámci Battle Passu k šesté sezóně. A na té viditelnosti, mimochodem, se pracoval už dřív právě v Modern Warfare 2 nebo ve Warzone a zjevně to pořád to nestačilo, ještě. nebo se ten problém znovu objevil, ze síl po vydání aktuálního dílu. Pojďme k Rockstaru, ale já se tady nebudu nořit do toho, co hráče v tuhle chvíli bych řekl zajímá zdaleka nejvíc, a to kdy se dočkají slibovaného traileru na GTA 6. Spekuluje se, že už třeba 3. Červ, července. Třetího prosince. Taky se točí nějaký spekulace kolem případného možného uzavření té platformy Social Club, ale to jsou věci, které teďka nechám stranou, protože ty se nám vyjasní doslova za pár dní, ale budeme se povídat trochu o historii, bude taky historický okínko. Informace o projektech, které vznikaly v Rockstaru North, protýkám převážně v té skotské pobočce, tak ty informace pochází od dneska už teda bývalého technical directora z Rockstaru North, obýho Vermage, který začal psát blog ten se jmenuje jednoduše Inside Rockstar North, uvnitř Rockstar North. A vlastně odhaluje tam některé věci, nebo spíš možná dát do kontextu některé věci, které už třeba v nějakým míře hráči a herní historikové znají. Ale přidává pár takových docela zajímavých postřehů. Tak já to vezmu já to vezmu hopem, budeme se bavit o vývoji GTA, Trojky, pak hlavně Vice City, ale podíváme se třeba i na Agenta, mhm. na tu nechválně proslulou, nikdy nevzniklou, zrušenou špionážní hru. Přesně, taky její vývoj si před pár lety mapoval, přesně, tam se stránku stránku a přesně video. agent a tak dále, takže vlastně přišly nějaký takový docela nový, zajímavý informace. Každopádně, uh, Vermage byl u počátku celé této série GTA, tedy ještě v DMA Design, uh, tam pracoval jako designer, pak koder a vlastně od třetího dílu pracoval jako technical director, uh, tedy v Rockstaru North a to až do roku 2009, kdy uh, Rockstar North jednoduše opustil i tedy tuhle pozici. Čili jeho posledními uh, zářezy na pažbě v Rockstaru byl Byly rozšíření Lost and Dam, pro GTA 4 a Chinatown Wars. Hmm. Hra taky docela úspěšná, bych řekl. On se v jednom ze svých posledních článků na tom novém blogu věnuje GTA 3. Říká, že v 6 týdnů před vydáním trojky měli vlastně hotovo, což je takový trochu nezvyklý, že jo, prostě v dnešní době se dělá prostě i po vydání hodně, ale že měli prve jako v zásadě hotovo a celý ten tým byl takový, jako někdo byl na dovolenou a někdo prostě přemýšlel, co dál. A právě v těch šesti týdnech do toho vydání vznikl nápad na Vice City. A Vice City začalo vznikat v tu chvíli ještě nebylo venku ani GTA 3 a vznikalo to původně podle tady teda informací o že jako balíček misí pro GTA 3 měl tu tématiku, kterou z Vice City známe, toho plnohodnotného, pak jak vyšel, tedy 80. leta, Miami, tam se údajně měli i někteří výváři v rámci té svojí dovolený před vydáním GTA 3 i vydat na náklady Rockstaru, on říká. Takže tam skutečně jako jeli, podívali se tam, aby to prostě nasáli a uh, dělali na tom nějakou dobu. Ty plány se nicméně změnily. Změnily se díky úspěchu, díky možná kvůli, podle toho, jak se na to koukáte, změnily se prostě proto, že GTA 3 uh, zabodovalo, uspělo jako masivně samozřejmě a uh, vývářům v Rockstaru začalo být zřejmé, že jako když by to chtěli nějak rozšířit, že to bude trošku ošemetný ve smyslu toho, jako aby ta nastavená laťka, kterou GTA 3 přineslo, aby jako to zůstalo prostě na té úrovni, nebo to bylo ještě lepší a hráči měli větší očekávání. Takže trošku znejistili, jestli jako rozšíření jo, nebo ne. Ještě předtím to chtěli jako chvilku dělali, ale v době, kdy už v tom byli ponořený asi půl roku a furt to vznikalo jako rozšíření pro GTA 3, tak se prostě rozhodli, že ne, že z toho udělají samostatnou plnohodnotnou hru a část týmu v té době dodělával PC verzi GTA 3 a část týmu už teda pracovala na Vice City jako, jako takovým. Bylo jim jasný a ta hra vznikla velmi rychle. Oni říkají, že měli v podstatě jako za necelý rok hotovou. Hmm. jo. Ale z, do, jako z dnešního pohledu úplně, fakt jako bláznivý, ale uh, právě obý Vermeil říká, že jako vlastně už během vývoje toho Vice City, bez na to, jestli to vznikalo tak nebo tak, že jako někteří lidi v Rockstaru North prostě otevřeně mluvili o tom, že to je jako poslední GTAčko a pak už chtějí dělat něco jiného, jako, jo, nebo nějakou dobu. Ale zase z druhé strany prostě je hnal, to říká taky, ten úspěch, ten zásah GTA trojky a vlastně jako přinutil je, aby se pak jako naplno pustili samozřejmě do San Andreas a, hmm. dělali, dělali San Andreas. Ale Mezi tím, právě ještě uh, jako zkoušeli jiné věci, jiné tituly a to je zase jiný článek uh, na tom stejném blogu, vlastně o rozpracovaných titulech nebo titulech, který uh, nikdy nevznikly. A tady uh, tedy zmiňuje Obie dvě hry. Tu jednu jsem zmínil, to je Agent, k tomu se dostanu za chvilku, ale mluví taky o nějaký speciální zombie uh, záležitosti. Uh, špionážní uh, zombie survival. Nevím, jak to úplně jde jako dohromady. Uh, bylo to právě po vydání Vice City před začátkem vývoje San Andreas, uh, kdy jako tam bylo cítit právě, jako chceme dělat něco jiného, pojďme něco zkusit, tak prý programátoři z Rockstar no, chtěli dělat nějakou fantasy hru a obývermej designéři, scenáristi, ty prostě chtěli dělat nějaké zombie věci. Takže se jako pustili do hry uh, se zombíkama, pracovní název byl jednoduchý, Z nebo Z, uh, pracovalo se pro na tom ale asi jenom jeden měsíc. Ten důvod, uh, proč nakonec ukončili vlastně vývoj tohoto toho projektu, tak uh, měla být deprese. Ne jejich, ale deprese, kterou měl ten titul vyvolávat. Uh, měla to být vlastně první hra, která se odehrávala ve Skotsku, tedy vlastně v místě, kde vyváři hmm. z Rockstaru North působili, nebo, nebo kde byli doma. Uh, měla se prostě odehrávat na jednom z ostrovů ve Skotsku, v takové jako pošmourné atmosféře. Měli jste odávat útokům zombíků, používat auta, vlastně to celé stálo na kódu Vice City, tedy na uh, víceméně nějaký vylepšený kódu uh, trojky. Byly tam ty auta, jak jsem říkal, jezdil jsi tam, tankoval si a prostě si bojoval proti zombíkům. Ale Prostě prej ten nápad byl hrozně jako depresivní a rychle mu jako docházela šťáva, jako zjišťovali při tom testování nebo při nějakým tom vývoji. Takže to, zahodili a uh, řešili nějaké další věci. No a uh, pustili se tady do San Andreas, udělali San Andreas a po San Andreas se uh, začalo jasně jako zase objevovat takový to, pojďme udělat něco jiného. A tam právě začal vznikat agent. No a tady obý Vermage říká, že agent vlastně vznikal dvakrát. Vznikal v San Diego jako samostatný nějaký projekt mm -hmm. a pak vznikal v Rockstaru North. A vlastně ten důvod, proč vlastně jako to vznikalo nejdřív dvakrát, nebo tak, jak on to popisuje, je ten, že vlastně jako uvnitř Rockstaru příliš nikdo nevěděl, co by to mělo být, nebo jakým způsobem by se to mělo posouvat. A lidi v Rockstaru North ve Skotsku si řekli, že tak když prostě San Diego to dělá, my o tom máme nějaké informace, pojďme zkusit nějaký vlastní nápad, ale jako takovouhle nějakou špionskou záležitost, tak uh, prostě v San Andreas, de facto, už vydaným, tak uh, oni vlastně udělali takový jako návrh té hry, jo, co by to mohlo být a to se v San Diego prej strašně líbilo, všem, kdo to tam dělali, i v New Yorku se to líbilo mm -hmm. a proto se prostě rozhodli, že to jako Rockstar Rockstaru North nechají a oni se do toho pustějí. No a teďka tady právě odhaluje uh, obý nějaký detaily, některé z věcí jsou známý, některé věci bych řekl jsou jako skoro až nový a podle mě se objeví pak v nějakých těch vikinách a podobně. Tak uh, on skutečně Benoist říká, že projekt interně se jmenoval Jimmy. Jimmy proto, protože Jimmy, James, James Bond a on říká prostě otevřeně, to byla hra s Jamesem Bondem, jo, akorát prostě bez, bez licence, cence. logicky. V tom GTA 4 vyrobili prostě, teda v GTA San Andreas, pardon, vyrobili prostě nějaký, nějaký ten prototyp, nějaký skládací auto, prostě nějaký kluzák, jo, takovýhle jako věci, který prostě James Bond používá a na základě toho pak teda začali stavět tu hru jako samotnou. Měla se odehrávat v 70. letech, Hmm, to což je docela, docela jako zajímavý. Mělo to být mnohem lineárnější než GTAčko, žádný otevřený svět, mělo to prostě mít jako vlastní mise, hm. a tak, aby se mohl podívat i do různých prostředí. On dokonce zmiňuje francouzský město nějaký, jo, na Riviéře, švýcarský ližarský areál, kde měla proběhnout nějaká scéna, kde se prostě uh, lidi na liží honí Klasika, s, tak to pistolema. Přesně. Uh, pak tam uh, byla Káhira třeba uh, jako nějaká další lokace. Uh, pracovali prý na tom přes rok, ale nakonec Rockstar jako celá společnost si řekla, že prostě prioritou je GTA. Uh, navíc uh, Obi přiznává, že agent prostě pod jejich rukama se nevyvíjel nějak extra rychle a dobře a, a plynule, že narážel na nějaké problémy, hmm. na nějaké jako nesouvady v tom, co by to mělo vlastně být a že už nějakou dobu vlastně v tom vývoji bylo takový jako cejtit, že to je nevyhnutelný, že to prostě jako zaříznou, že to prostě jako někam odložej. Případně on říká, myslím, že se toho ujal i někdo jako jiný v Rockstaru, nějaký jiný, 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 jiný tým, že na to možná chvilku dělal, ale ani ty to jako nedodělali. A pak v podstatě bylo zřejmé, když vlastně v Rockstaru North vznikal částečně agent a už částečně GTA 4, že prostě GTA 4 je tou prioritou, potřebuje víc zdrojů, proto zahodili agenta a zbytek lidí z agenta dělal jednoduše. GTA 4, zbytek je historie a všechno ostatní asi znáte. Co se týče agenta, Jirka říkal, já jsem se tomu věnoval v nějakém článku, to už je pár let dozadu, a Rockstar v roce 2018 opustil ten trademark a v roce 2021 uzavřeli i ten web, který vlastně pořád jako byl taková ta statická hmm. prezentace s tím logem a nějakým popisem, tak i to vlastně ukončila. Teď už je teda zřejmý, že agent podle mě nikdy z hrobu nevstane hmm. a že to prostě zůstává jenom věcí minulosti. Ale jak říkám, ty články jsou hezky napsané, jsou docela obsáhlý a ačkoliv jsem to teda neporovnával opravdu jako cross s nějakou wiki nebo prostě s nějakým historickým přepisem toho všeho, co o agentu víme, tak si fakt myslím, že minimálně ty 70. leta hmm. léta, jo, plus nějaký ty další detaily. Že... třeba na Unseen 64, že se přesně, to objeví, doplní, přesně, nebo to někdo porovná, to jsou protože jako ty, nový ty, věci, no. ty si hmm. na tom zakládají, na tom mapování těch zrušených her. Tak, to je všechno, bylo to trochu delší, ale myslím, že celkem zajímavé. Jo, určitě, ale pojďme se v další novince vrátit z historie do současnosti. Řeč bude o Game Makeru, protože tenhle ten populární engine a editor mění principy svého licencování a vůbec fungování. Autoři oznámili, že s okamžitou platností je možný jejich nástroj používat zdarma pro nekomerční účely a exportovat, to je to podstatný, nejen používat stáhnout si nástroj, ale exportovat tituly, který vytvoříte na všechny platformy s výjimkou konzolí. Pro ostatní pak nabízí možnost nově jednorázového poplatku na místo toho dosavadního modelu předplatného a to všechno má být takový speciální dárek dní díku vzdání, protože zkrátka autoři GameMaker říkají, že o tenhle ten program velký zájem a ten zájem pořád roste. Na Windows, Mac, Linux, Android, iOS, případně co by webovou aplikaci, můžete exportovat svý hry úplně zdarma, pokud neslouží výdělku, pokud to nejsou komerční tituly. Zdarma jsou nově i všechny asset bundly, pokud potřebujete využít nějaký materiály přímo od Game Makeru. Pro vydávání komerčních her na ty stejný jmenované platformy, to znamená s výjimkou konzolí, stačí zaplatit nově jednorázový poplatek ve výši 100 dolarů, to mi přijde jako, že je fakt je docela sympatické. Částka. Namísto toho dosud to fungovalo tak, že měsíční předplatný bylo ve výši 10 dolarů, což se samozřejmě hmm. velice rychle ta suma aktuální přečerpá. Pokud chcete vyvíjet a hlavně vydávat hry taky na konzole, tak pro vás se ale nic nemění, tady to zůstalo přes předplatný, nazvaný Enterprise zůstává beze změny a stojí 80 dolarů měsíčně, případně výhodnější částka, pokud víte, že mu zůstanete věrní, 800 dolarů ročně. I na konzole je nicméně možný exportovat zdarma, ale to jenom za předpokladu, že ty hry, na kterých pracujete, jsou nejen nekomerční, ale mají přímo nějaký edukativní vzdělávací rozměr, charakter a je třeba proto mít speciální vzdělávací účet. Samozřejmě GameMaker jako takový vám nezaručí, že vy tu hru na tu konzoli dostanete, nebo že ji, vydáte. Máš, to je trošku něco jiného, no, ten prostě, prostě proces brzy, certifikace. Prostě ano, můžete si no, ale... Já jsem vlastně zároveň, jak to budeš jako řešit ty, že jo? Já vím, že se jako pro pivo sehnal prostě tu výjimku edukativní, to chápu, to je prostě UNESCO, že <laughs> jo? Jazykový. přesně. to podpoří. Jistě podpoří to tady turismus <laughs> a tak. Tak jsem mi <laughs> pak z tou konzolovku, jak jako projdeš tou certifikací, no to budu sledovat. Asi na konzole příští generace až. Dobře, pojďme, dál. Šéf game makeru, Russell K. si ale navíc při oznámení těchto těch novinek tak trošku rýpnul do Unity, do konkurence a do jeho nedávního kolotoče ohledně licencování. On sice nikoho přímo nejmenuje, ale říká, že teďka v game makeru viděli, jak někdo jiný udělal nějaký fakt trapný krok ohledně placení a licencování. Trapný krok, to mě docela pobavilo. A takže si prej v game makeru řekli, že by mohli pro výváře udělat tedy pravej opak. Něco opravdu dobrýho pro vývojáře hmm. a úspěch game makeru Říkají, měří totiž hlavně tím, kolik lidí dělá hry. Aha, to je to, je, to, to jako vypovídá to o úspěchu vlastně. Game Makeru. Závěrem doplním, že první verze tohoto engineu a nástroje vyšla už v roce 1999, tedy skoro před čtvrtstoletím, kdo by to řekl. Game Maker navíc využívají i pořád i relativně úspěšný nebo relativně známý a úspěšný hry jako Color Colorful Tale, Hotline Miami nebo třeba Undertale, abych menoval některé z těch ne. novějších. Game Maker je navíc často jednou z prvních zastávek nějakých začínajících vývojářů a ty nové pravidla mají právě podle samotných. Autorů, gamemakerů, tohle ještě posílit, to znamená povzbudit zájem nováčků, usnadnit ty první krůčky. Hmm. Další uh, novinka se bude týkat Cities Skylines 2. Několik uh, dní, ještě pořád dozadu, uh, jsme vás informovali o tom, že výváři z Colossal Order uh, otevřeně mluvili o tom, že jejich prioritou je tu hru opravit, vylepšit, optimalizovat a že vlastně kvůli tomu odsouvají vydávání těch DLC, respektive přípravu a následné vydávání těch DLC, že jednoduše nemají kapacity na to, aby to stíhali, ale ne bráním jim to, a to už je ta novinka, ta aktualita, vlastně o těch DLCčkách už mluvit, o tom, co hráči můžou očekávat, protože už se dostali v té optimalizaci a v tom vylepšování za nějaký milník, který si stanovili, nebo za nějakou mes, a proto už teda část toho týmu se může právě soustředit na to rozšíření. Tak z kraje příštího roku, hnedka v první čtvrtletí, dorazí tedy to první rozšíření, první DLC, který už je vlastně součástí toho Expansion Passu, takže je to placený DLC. Expansion Pass v tuhle chvíli můžete mít jenom, pokud jste si koupili Deluxe edici City Skylines. Zatím nejde koupit zvlášť, ale vývojář říká, že vlastně jako v den vydání toho prvního balíčku, tak se vlastně zpřístupní ta tam koupit si ten Expansion Pass samostatně, mm -hmm. takže jako o tu možnost samozřejmě nepřijdete. Co bude obsahem? Tak obsahem bude balíček budov inspirovaných architekturou uh, takových jako měst, který má nějakou pláž, nebo takových jako přímořských měst. Uh, na obrázku je vlastně taková vila, která vypadá jako vila někde v Santa Monice v Los Angeles, jo? takže něco takového. Zatím ten obsah přesně není úplně uh, vyjasněný. A druhým přídavkem v tom prvním čtvrtletí příštího roku bude radiová stanice Deluxe Relax. Uh, Radiové stanice uh, i podle těch dalších přídavků asi budou jako velice populární uh, ve smyslu prostě těch DLCček, tak hráči jsou takoví, jako, hele nechci moc rády, já bych radši jako hmm. něco v té hře. No a co se týče druhého čtvrtletí, zatím ten plán nesahá dál, tak druhý čtvrtletí přinese balíček vlastně budov podlehajících nebo spadajících pod, dejme tomu, jako moderní architekturu, takže prostě nějaký moderně vypadající budovy. Vývář zaměří na promenády a stavbu promenád, třeba u nějakých jako lázeňských nebo právě třeba přímořských měst. Pak přijde rozšíření pro mosty a přístavy a další dvě stanice Softrock Radio a Cold Wave Radio. No a vlastně už v tuhle chvíli pro ty, kdo mají ten Expansion Pass v rámci té Deluxe edice, tak uh, už teď je tam tematický balíček uh, inspirovaný městem San Francisco na obrázku Golden Gate Bridge, ale teda jako Golden Gate Bridge je asi tím největším lákadlem, protože pak tam je nová garáž, speciálně pro jako muscle auta americký, uh, pět nových aut, který jezdí v tom městě, speciál uh, San uh, policejní uh, akademie, jsem chtěl říct, po policejní oddělení, mm. auto prostě policejní, uh, policejní a uh, to je vlastně všechno, co v tom balíčku je. A to je takový, jako sousou. Tak pojďme na další novinku a v ní se podíváme do Jižní Koreje, protože řeč bude o společnosti Krafton. Budeme vycházet z informací, které jsme se dověděli z poslední finanční zprávy, protože v ní Krafton uvedl, že ve studiu Unknown Worlds Entertainment vzniká nová hra ze série Subnautica. Jedná se v podstatě o první takový jako formálnější potvrzení, že nějaká nová Subnautica bude. Její vydání je podle tohoto dokumentu plánovaný na první polovinu roku 2025 nikoli 2024. Krafton přitom koupil tenhle tým sídlící v kalifornském San Francisku v roce 2021 a další subnautika by podle toho dokumentu měla být nějakým velkým počinem. To je vlastně jedna z mála informací, která je tam konkretizovaná. Ostatně vydavatel jmenuje tuhle tu příští subnautiku hned vedle jiného velkého projektu nazvaného Black Budget, což bude extrakční akce od autorů PUBG, která má být někdy ve druhé polovině příštího roku, tedy už 2024. Nic konkrétního ale bohužel o nový subnautice nevíme. Původní subnautika vyšla v roce 2018 a před dvěma lety jsme se pak dočkali pokračování s podtitulem Below Zero. Ale něco málo tady přece jenom k subnautice ještě je, protože to není poprvé, co slyšíme to slovní spojení Nová subnautika. Takováhle zmínka se objevila dokonce už loni v dubnu, let letos, ale loni. Tehdy totiž výváři ze studia Unknown Worlds hledali prostřednictvím inzerátu designéra vyprávění příběhu i tahle formulace, tehdy zaujela a v tom inzerátu stálo následující. Uchazeč bude po přijetí úzce spolupracovat s týmem na vyprávění poutavých a dramatických příběhů v kontextu herního zážitku a zároveň bude definovat historii nového sci-fi světa a jeho mimozemských obyvatel. Projekt měl tehdy stát údajně na úplném začátku a vývojáři kladli v tom inzerátu důraz na příběh. Nemluvili přitom o přímém pokračování, ale o další hře ze stejného univerza, takže se už tehdy spekulovalo, že by mohlo jít žánrově o něco trošku jiného a ne nutně další survival. My jsme se tomu na Vortexu pochopitelně taky věnovali textem i v souhrnu. Jinak jsme se ale ani tehdy nic moc dalšího nedozvěděli. No a nic moc navíc nevíme ani o tom projektu Black Budget, který už se jmenoval v souvislosti s tou subnautikou, kde se teďka stojí v tom dokumentu po boku ní. Tady autoři PUBG se zcela zjevně snaží o nějaký spin-off, který by se mohl svíst na tom aktuálním trendu popularitě extrakčních akcí. Tenhle titul míří na PC a konzole. Dalším velkým projektem podle toho dokumentu, podle finanční zprávy, které ve vývoji má být sandboxová akční adventura nazvaná Gold Rush od Vector North. No a konečně pozornost budí ještě jeden titul a to je novinka ve stylu The Sims. Tento ten titul je nazvaný Inzoi. Krafton před pár dny oznámil, že tuto hru pohání Unreal Engine 5 ukázal taky gameplay z rané verze a musím říct, že to vypadá, že podle prvních ohlasů se ten gameplay, to video a ta nálada představená hráčům docela líbí, ale bylo by předčasný jako snažit se to nějak kvalifikovaně ohodnotit, ten projekt je zjevně taky na samém začátku, ale další potenciální konkurence pro Sims, který samozřejmě taky chystají novinku, po té, co Paradox, co je to, já nevím, roka půl zpátky oznámil, taky, že dělá takový nějaký Sims, tak pokud máte rádi Sims, tak můžete hned několik dalších želízek v ohni vyhlížet. Další zpráva se bude týkat hry Fortnite. Pravda, o Fortniteu tady často příliš nemluvíme, protože takový svět ve světě, ale v listopadu se děje fakt spousta zajímavých věcí. Začalo to už začátkem měsíce, kdy vlastně v rámci nové sezóny hráči dostali možnost vlastně se podívat zpátky na původní mapu z první kapitoly i s těma známýma místama, landmarkama, což bylo samo o sobě velice zajímavé a zajímavý to přišlo i hráčům, protože tehdy Epic mluvil o tom, že vlastně padnul rekord v počtu přihlášených hráčů za jeden den. Bylo jich 44,7 milionů po té, co byla ta nová sezóna zpuštěná. No a teďka to vlastně pokračuje v takým podobným duchu lákání na nějaké velké věci. Ono už tehdy, když tehdy, já říkám tehdy, to před několika týdny, když Epic právě mluvil o tom, že těch hráčů bylo tolik a že pat ten rekord, tak už se mluvilo právě o nějakém jako velkém třesku. Už, mm. už, už právě před těmi dvěma týdny v těch postech na sociálních sítích zaznívalo něco jako, jak jinak začít velký třesk než takhle velkou událostí. A teď právě velký třesk, to spojení se znova objevuje s tím, jak výváři lákají na speciální event, který má proběhnout 2. prosince našeho času od 8. večer. A ten je právě pojmenovaný Big Bang. A má to být fakt nějaká jako mega velká věc. Sám Epic na blogu, který se objevil teda nutno říct až po únicích a různých spekulacích, a k tomu se ještě taky dostanu, tak ten zmiňuje vlastně jako nový začátek Nový start Fortniteu. Hmm. Vypadá to opravdu jako na něco fakt rozsáhlého, ale zase tady se nechci nořit do těch detailů, protože jak asi sami tušíte, pokud to hrajete nebo jste to někdy četli, tak vlastně jako ten lore je fakt takový jako komplexní, provázaný, časový dimenze, prostorový dimenze, všechno souvisí se vším, takže se to resetovalo a vybuchovalo už několikrát v minulosti. Přesný, takže... už jsme to tady taky měli, že jsme to neměli, <laughs> přesný, že, že Fortnite úplně smutný. na chviličku. hráči přesně byli z toho celý nešťastní a tak. Takže nechci se do tohohle z toho úplně nořit, každopádně nějaký jako velký ev event se tam prostě chystá. No a co by mělo být součástí, to zatím vývojáři jenom naznačují na té oficiální rovině, ale jak jsem říkal, byly tady nějaký úniky a spekulace. A známý insider, který se právě zajímá o Fortnite, říká si Hypex, tak ten několik vlastně hodin předtím, než oficiálně Epic oznámil ten termín a to, že tady nějaká akce proběhne, tak mluvil o tom, že to je fakt jako nějaká masivní událost, která se chystá na to 2. prosince, on ten termín už znal a láká například na to Hypex, že součástí toho eventu má být Eminem. Uh, Reper Eminem. A to nejenom tak, že by se tam měl objevit jako třeba skin nebo hratelná mm -hmm. nějaká postavička, ale není ze hry úplně to, že tam třeba i bude mít nějaké vystoupení hudební. Ostatně by to nebylo poprvé, kdyby prostě nějaké vystoupení ve Fortniteu proběhlo. O tom jsme tady referovali. Jenom Takže... si říkám, když Eminem v prosinci v nějaké hře, tak jak to, že ve Fortniteu a ne v GTAčku? To je otázka, no právě. A třeba bude i v GTAčku. Kdo ví. Každopádně o tom se teď jako neví a oficiálně teda oficiálně o tom Epic nemluví, ale vlastně se objevily už artorky, kde ten, ta postava to minimálně mm. jako je, jo. Ostatně asi jste teď ten, ten obrázek i viděli. Takže tohle je jako hotová věc. A další věc, která je taková trochu nejasná, furt oficiálně není oznámená, ale bude se taky pojít s tím eventem pravděpodobně, tak to je nějaká spolupráce s Legem, zapojení Lega. Zatím se objevily nějaký, co jsem koukal, prostě lamy, z Fortniteu vyvedený právě uh, jako v Legu, nebo prostě jako ve stavebnici Lego a spekuluje se o všem možným, jo? že tam prostě budou Lego postavičky, že se změnějí skiny a prostě všichni budou Lego postavičky a tak dál, ale to je zatím na úrovni fakt nějakých spekulací, uh, jde prostě jenom o to známení, že ta spolupráce má probíhat a údajně, taky zatím ne nepotvrzeno, údajně má být vlastně součástí toho eventu i příchod nějakých nových herních jako módů, by se dalo říct, nebo variant spíš těch her, který má být třeba závodní, nebo nějaký rytmický. A to mm -hmm. zase právě vrací ty spekulace k tomu Eminemovi, k nějaký hudbě, k nějakému mm -hmm. vystoupení a tak dále. Tak uvidíme. U nás teda, jak jsem říkal, v 8 večer 2. prosince to vypukne. S tím, že ale v 18 hodin prosím, se vám Fortnite vypne jenom na hodinu a půl, nebojte, nepište, nezakládajte petice. V 18 hodin se ty servery odmlčí a v 19.30 už by bylo možné, nebo mělo být možné skočit do moje uh, Battle Royale, uh, až ve skupině čtyř hráčů a už tam právě čekat na spuštění hmm. toho eventu v 8. Nepochybně z toho budou videa a pokud to bude velký, jakože asi jo, tak se to od nás pak později taky dozvíte, co tam proběhlo a jak se vám to líbilo. Mě to přesně nenapadlo, napadlo, když se ty zprávy objevily, protože jsem se do nich vlastně nijak nenořil, neskoumal jsem je, ale až teď, když se o tom mluvil hmm. a o se chystá něco velkého a že možná i to Lego s tím bude mít nějakou souvislost, protože se ty náznaky objevily, tak jsem se vlastně vybavil to, že Epic před nějakým časem oznámil tu spolupráci s Lego. Na jasný. nějakých nutně, ne v věcech souvisejících s Fortnite, ale jasný. na nějakých taky metaverzech a věce, které vytvoří společně. A co kdyby tohle byl potenciálně nějaký jako krok k tomu, tím neříkám, to že by se Fortnite jako rebrandoval na nějaký Lego Fortnite, ale možná As je ne. to nějaký další krůček té spolupráce nebo možný. nějaký pokus. Uvidíme, jsem vlastně dřív. na to, přestože to nehrajou, docela zvědavý, co se z toho Já, klube, protože to zajímavé samozřejmě sledovat. Dobrá, pojďme na další novinku a v ní se podíváme na společnost Focus Entertainment, která oznámila, že Warhammer 40 000 Space Marine 2 vyjde později, později, než se zdálo, než si fanoušci přáli. Mělo by se tak stát v druhé polovině příštího roku. Autoři jednou už potřebují víc času na to, aby ten titul vyladili, tak aby mohli nabídnout hráčům ten nejlepší možný zážitek klasický odůvodnění. Focus Entertainment se zavazuje vydat hru v nejvyšší možné kvalitě, říká vydavatel, a věří, že ve výsledku ten titul předčí čekávání Fanoušků. Space Marine 2 si mimochodem podle vydavatele už přidalo do seznamu přání víc než milion lidí. To je velice to je pěkný číslo. Níze, Zjevně tím nemyslí ale... jenom na Steamu, protože mluví o vyšlistech obecně, takže samozřejmě <laughs> to můžou být i další platformy. Přesný datum vydání Space Marine 2 se máme dovědět začátkem prosince, ale nevíme, kdy přesně se tak stane, kdy to bude začátkem prosince. Zřejmě se předpokládá při příležitosti Game Awards, protože hra se tady objevila už a pár let na zpátek tady byla taky při té příležitosti představená. Ten titul měl původně výjít letos v zimě, pracuje na něm studio Cyber Interactive, ale už nějakou chvíli to vypadalo, že se schyluje k tomu odkladu zkrátka proto, že prostě to nevypadalo, že vyjde, nebyly tady ty náznaky klasický. Hru pohání na Swarm Engine, technologie z World War Z, míří na PC, PlayStation 5, Xbox Series a připomenu, že první díl Warhammer 40 000 Space Marine vyšel už v roce 2011, vlastně to hrozně uteklo, tehdy ho mělo na svědomí studio Relic Entertainment, průměrný score se po Hybovalo tehdy mezi 70 a 80%. Dvojka byla oznámená v roce 2021 v prosinci právě na Game Awards. A kromě jiného, kampaň násláká na kooperaci až pro tři hráče. A pak je tady ještě jedna věc, která se týká Fokusu, ale netýká se Warhammeru, ale jiného titulu, ale krásně se nám to pojí, protože to přišlo v jedné tiskovce. Protože v, tý, v tom stejném dokumentu Focus Entertainment oznámil, že prodlužuje dlouhodobý partnerství s týmem Asobo, francouzským studiem. A společně s autory Playtail Teďka Focus nějaký nový velký projekt, je to vlastně poprvé, kdy se mluví o něm takhle explicitně. V tuhle chvíli vůbec nevíme, o co půjde, protože je to krátký, krátký odstaveček, žádný podrobnosti o hře jako takový. Může to být nová značka, pokud jde o nějaký pokračování Playtail nebo hry ze světa Playtail, to je jako všelijaký, tady by furt radši jako nezabíhal do podrobností, ale spíš si asi myslím i fanoušci myslí, že to bude nějaká nová značka, ale pokud jde o Playtail, tak vydavatel se pochlubil uh, tím, jak si vedl Requiem a že oslovil 3 milionů hráčů hmm. po celém světě. Super. Víc nevíme. Další zpráva se týká Cyberpunku a vlastně i Phantom Liberty, protože když CD Projekt oznámil, že Phantom Liberty bude prvním a taky zároveň jediným DLCčkem, tak se vlastně i hned začal mluvit o tom, kdy kdy, ne zda, ale kdy CD Projekt přinese nějakou, jako, nějaký, balíček mm -hmm. nebo prostě nějakou edici, kde bude jako všechno pohromadě, veškerý obsah. Částečně se s vydáním Phantom Liberty hráči dočkali, protože skutečně uh, ta hra byla v dispozici v bundlu, uh, bez slev, i když ty teďka probíhají, tak uh, vlastně to přišlo na 80 eur, plná hra a Phantom Liberty, uh, potažmo 1849 korun na konzolích, ale uh, tam prostě byla základní hra a ten datadisk, nic víc, žádná speciální ultimátní edice to nebyla. To je oznamená až teď, dorazí 5. prosince, v digitální i fyzické kopy. říká, že prostě hráči budou moci zažít původní Cyberpunk 77, 2077, spolu s novým špionážím Tillerem v rozšíření Phantom Liberty a to v rámci jediného uceleného balíčku. Ta hra na tom disku už by měla být opatřená tím velkým updatem 2.0. Z toho pramení, ale to vlastně vychází i z toho, kde vycházel Phantom Liberty, že vlastně tyhle ty ultimátní edice jsou určený pouze pro PC, PS5 a Xbox Series, protože na P4 a Xboxu One to DLC nevyšlo, nebo to rozšíření, takže to ani nemá smysl takhle vydávat. Měly by tam být všechny bezplatné DLC obsahově zahrnutý, všechny prostě věci, které tomu CD Projekt dával, a taky odměny z toho programu My Rewards, který vlastně hráči dostanou jenom proti registraci do toho programu. Tam je to bezplatný, jenom prostě jako s tou hrou, s registrací dostanete ještě ty další odměny, jsou to nějaký skiny do hry a podobně. Ty by pak měly být ostatně součástí i tyhle Ultimate edice. Je to vlastně první odhalený jako digitální bonus skiny na zbraně, nějaký, nějaký nový auta a nějaký nový oblečení, ale má se za to, a CD Projekt zatím ještě není jako vlastně připravený, mu neříká, co je vlastně součástí úplně toho balení a vlastně neběží ani před objednávky, mm. tak má se za to, že to ale jako neskončí jenom prostě u uh, nějakých skinů, ale že tam budou i fyzické odměny v těch fyzických uh, kopích samozřejmě. Proto CD projekt v minulosti byl dost jako štědrý v tom, co dával. Vlastně. Do vlastně základní edice. Třeba když to porovnává Zaklínač třeba s něčím, co se představovalo u nějaký jiný hry, jako deluxe edice, mm -hmm. ale vlastně tam toho bylo méně. Takže se očeká, že tam budou ještě nějaký další dobroty. 5. prosince, to klepe na dveře, mm -hmm. nepochybně prostě někdy v nadcházejících dnech to výváři spustí ten prodej a zároveň tedy odtajní i to, kolik to bude stát a co tam bude navíc. Já nevím, jestli to zaznamenal. Mě jenom zaujalo, že fyzická verze na Xboxu se má lišit od PlayStation, protože na Xboxu by měly být vlastně celá hra nebo hra i datadisk nebo rozšíření na vlastně fyzicky médium, zatímco na PlayStationu tam si Phantom Liberty budeš stahát. Musíš musí stáhnout ne? zvlášť, jo. díky za tohle doplnění. Uh, ano, není to prostě úplně jako to je spíš taková fyzická edice. Ne, Já tady ani nezmiňoval z toho důvodu, že prostě už to jako beru jako standard, byť chápu, že to může někoho fakt štvát, protože jako koupí si fyzickou edici proto, aby měl fyzickou edici a aby tam maximálně stahoval nějaký updaty, mm, a ne mm. prostě části těch her, takže ano, to je dobrý podotek. Dobrá, pojďme na další novinku i v ní zůstaneme v takovém, no, jsem chtěl říct v fantastickém světě. On je vědecko-fantastický, ale není to už úplně budoucnost, taková jako budoucnost, jak jsme si ji představili v 80. letech. Řeč bude o hře Robocop Rogue City podle slavné předlohy, pochopitelně. No a tenhle titul zkrátka slaví velký úspěch, on už to bylo patrný z ohlasů hráčů a taky ohlasů recenzentů, ale teďka znovu se k tomu vyjádřil vydavatel, společnost Nikon, nějaký náznak přišel už dřív a teďka definitivně přišel taková jako oslavná, už spíš tisková zpráva, zatímco původně se to objevilo v nějakých finančních náznacích a výsledcích a prostě vydavatel si zkrátka úspěch této hry velice pochvaluje, což je něco, co by si asi málo kdo u studia, polského studia Tejon a po vydání toho Ramba nechválně pro studio před lety pomyslel. Podle na Falka, generálního ředitele Nakenu, překonala Rambo Rogue City veškerý očekávání, jde o dosud nejlepší lounge v historii společnosti Naken a Falk dál říká, jsme opravdu hrdí na to, že jsme mohli spolupracovat se studiem Tejon na této hře vytvořené zarytými fanoušky pro té fanoušky do Bokopa. Myslím, že docela mu tomu věřím. Rádi bychom také poděkovali MGM za důvěru, kterou v nás během této spolupráce vložila a také všem hráčům, kteří přispěli k tomu, že se uvedení hry stalo takovým úspěchem. Na Steamu v tuhle chvíli hru chválí 93% lidí. Jenom vypíchnu, že v době, kdy ta tiskovka přišla, což bylo někdy včera, v 16-17 hodin, tak se 92% lidí. Teďka, když jsme se na to chystal, tak už to bylo dokonce o procento víc. Neříkám, že to je nějaký drama, ale chci říct, jesně. jako, že vlastně furt, to, furt to, furt to stoupná, Přitom jsou tam tisíce recenzí, což je, myslím super. A pak Naken dodal poslední číslo. Docela zajímavý, že během dvou týdnů si hro, hru zahrálo skoro půl milionu lidí. Takže se tady pořád nebavíme o nějakým multimilionovém trháku, to jo, ale, ale, ale to je hra, která vznikla jako za zlomek peněz, ve srovnání nepochybně ve srovnání s nějakými největšíma hmm. FPS-kama A je to zcela jistě velký úspěch a ta hra se zcela jistě bude dlouho prodávat, bude mít hmm. takový ten dlouhý ocas. Souhlasím, jedno z velkých fakt překvapení letošního roku. Uh, Kill the Justice League, opět se nám vrací tohle téma. Po té, co jsme si tady povídali o tom, že rok se konečně po dlouhých měsících přihlásili s nějakým novým balíkem informací, bylo to vlastně zažehnutí toho vývářského deníčku, pohled na gameplay, pohled na příběh, video, který měl asi 20 minut a poměrně jako vytvořilo v té komunitě jako docela dobrou náladu a zase trochu optimismu zažehlo hráčích. Takže to jsou věci, které prostě už máme za sebou. Víme, že ta hra má vít v únoru, takže je na čase určitě ji ukazovat. Teďka každopádně výváři vlastně. Jako plní ty slova, který dali při tom zeření toho deníčku, že budou informovat pravidelněji, že budou přinášet nějaké další informace. A v tuhle chvíli už je na obzoru uzavřená alfa. Alfa test, který má proběhnout od 30. listopadu za pár dní do 4. prosince. Hráči to zjistili tak, že některým z nich, kdo mají účet v Warner Bros. Games nebo v VB, no prostě VB Games, tak jim začali chodit e-mailem pozvánky. Je to uzavřená záležitost. Registrovat se můžete i bez toho e-mailu. Je to prostě na stránkách té hry. Registrace s tím že ale výváři logicky požadují, abyste měli ten účet, takže buď to se přihlásíte nebo se ho vytvoříte. A je to uzavřený alfa test, takže do něj zvou jenom prostě na základ nějakého neveřejného klíče, či prostě nějakého náhodného výběru hráče, ne úplně všechny, jenom prostě ty, který vyberou. Co je taky důležitý, tak ten test bude pod NDAčkem, respektive pod jako smlouvou umlčenlivosti. Je nepochybný, že to někdo poruší a že prostě už 30. listopadu večer někde uvidíme prostě nějaký výstupy z toho, ale. <laughs> Vícem, jak Komunitu. totálně prostě Prostiv. možná prvního prosince až nebo jo, ale prostě to uvidíme nepochybně uh, nicméně správně uh, o tom mluvit samozřejmě nebudete smět no a uh, výváři upozorňují, že ten test uh, samozřejmě představí hru v rozpracované fázi upozorňují, že to není hotový že cílem je to online infrastrukturu pro používání té kooperace uh, že do té hry respektive toho testu bude vybraná jenom malá specifická část kampaně a ještě jednou nebude to odpovídat zážitkům z plné verze je to skutečný test není to demo hmm. není to takový ten jako uh, prostě test převlečený za, za nějakou ukázku. Je to fakt alfa, když alfa, no, pár měsíc před vydáním, OK, to je jedno, no, prostě, právě. prostě nějaký test, jo, není to prostě plná verze, jenom oseknutá a nějaký demo. Uh, takže uvidíme, jak to bude vypadat, jak se bude hráčům líbit a uh, takový bombonek nakonec, už jste pravděpodobně možná už něco tady takového viděli, tak uh, to čekání na tu, na tu alfu, případně na únik z té alfy, tak uh, si můžete zkrátit sledováním nového teaseru zaměřeného na Harlequin, která se ale teda ve velkém objevovala i v tom 20-minutovém videu. Dobrá, pojďme na další novinku, podíváme se na Kotor zase znovu. Je to všechno jinak, protože zmatky o remakeu Star Wars Knights of the Old Republic pokračují. Šéf Embrace Hru, Lars Wingerfors, minulý týden, jak jsme vás informovali, Odmítl v podstatě komentovat stav této hry. Následně důvěryhodný novinář Jeff Grab v pořadu Games Mornings prohlásil, že se na hře v tuto chvíli vůbec nepracuje žádným způsobem a v žádném týmu. No a teďka další respektovaný novinář Jason Schreier z Bloombergu tvrdí, že to není pravda to, co tedy prohlásil jeho kolega Jeff Grab. Nejdřív se ozval na diskuzním fóru Resetera Schreier, kde zdůraznil, že tu máme hned několik různých otázek, že jsou to jako různý témata, jestli je vlastně hra na živu, zda skutečně vyjde, pokud je naživu a pokud vyjde, jak bude vypadat. Mluvil ale Schreier podle svých slov, a to je důležitý, se dvěma lidma ze studia Cyber Interactive, který už předčasem ten projekt převzalo od Aspireu a tihle ti dva měli Schreierovi říct, že na tom remakeu stále aktivně pracují. Schreier proto nevěří, že ten předchozí komentář Graba je správný. Později se pak k tomu tématu ještě krátce vyjádřil na svém Twitteru s tím, že nemůže říct, zda ta hra vůbec někdy vyjde, ale že mu skutečně bylo řečeno, že se na projektu pracuje. Přestože tedy se v uplynulých hmm. dnech mluvilo o pravém opaku. A jedním dechem, k tomu přitom šreer dodal, možná, aby tak trošku podpořil to svoje tvrzení, který je protichůdný, tak aby jako dodal těm svým sluhům váhu. Že to byl právě Bloomberg, pro který on pracuje, který jako první uh, upozornil na to stěhování remakeu od Espěru k Sabru, tak můžete to vnímat Smutná. jako takový souboj osobností, souboj insiderů a vybrat si komu komu věříte. Krátká zprávička se bude týkat spisovatele Andřeje Sapkovského, dal rozhovor o hernímu webu serial, serial Killers. Byl to rozhovor o psaní, který by nikdo neměl podle Sapkovského pokoušet. Taky o hrách, který Sapkovský nikdy nehraje, a taky o seriálu na Netflixu, jehož autoři ho prej vůbec neposlouchají. To je takový jako jenom teaser na to, co tam padlo. Sapkovský, já to vím v bodech, jo, tak prostě v tom rozhovoru právě třeba na toho seriálu říkal, Možná jsem jim poslal nějaký nápady, ale úplně mi ignorujou A pak se hrál takovou jako scénku, to videorozhovor, tak takovou scénku, že no, někdo z Netflixu to asi jako prostě to přečetl, ptal se, kdo to jako napsal, nějaký autor, nějaká, nula, ignorujem, jo. Takže takhle, to vrně, když si tohle Takhle, to nějak mělo prejbejt. Na konto těch psaní knih říká, naučte se něco, co má fakt nějakou hodnotu, třeba opravovat počítače, něco, co vám skutečně vydělá peníze, prostě psaním nezbohatnete, vykašlete to se napsání, je to tvrdý biznis. No a uh, co se prostě týče. On na tom taky není úplně škodný. Co se týče těch her, tak uh, znovu prostě potvrdil, že jako se s ním nemá smysl bavit o hrách, protože on hry nehraje a přijde mu to jako ztráta času. Takže hm, tolik asi k tomu. No a abychom to nekončili jenom takhle, tak uh, zaklínač se objeví v Destiny 28. listopadu, Destiny 2 samozřejmě, 28. listopadu tam dorazí tři skiny, uh, který jako mají potrhnout to, že budete to vypadat jako, jako Geralt, ale takový trochu sci-fi Geralt. Zatím není známá cena, nicméně hráči jako bijou na poplach a říkají, když tady byl crossover s Assassin's Creed, tak skin stál 20 dolarů. A tady jsou tři skiny, tak jestli to bude 60 dolarů, tak se někdo provrtá prostě asi kulku hlavou, protože to bude příliš. Ale uvidíme, to ještě oznámený není. A ty skiny nevypadají úplně blbě. No a jestli to bude drahý a navíc je to videohrák, stejně to Sapkovský hráč nebude. nebude hrát. Tak pojďme dál, další se, se podíváme na Bulletstorm. Bulletstorm byl vlastně docela fajn akce z roku 2011, taková střílečka ze staré školy v podání polského studia People Can Fly souhlasíš, jasně, cvička ze staré školy. To se říká balet storm, pan redaktor. Jo, takhle, pardon. Hráčům se to líbilo, myslím, nebo docela velký části a proto už v roce 2017 se tenhle ten titul dočkal remasteru s podtitulem Full Clip Edition, ten vyšel na PC, P4, Xbox One a o dva roky později pak hra dorazila taky na Switch pod názvem Bullet Storm Duke of Switch Edition. Na plnohodnotný pokračování nikdy nedošlo, ale letos v černu byla na akci MetaQuest Games Showcase oznámena VR verze. O její vývoj se primárně vedle Původních autorů stará tým nazvaný Inkuvo a tenhle titul míří na headsety Meta Quest 2 Meta Metaquest 3, Metaquest Pro, PlayStation VR 2 a obecně PC VR zařízení. Původně hra měla vyjít ještě letos, konkrétně 14. prosince. Nakonec se tak ale stane až příští rok. Inkuvo a people can fly oznámili, že učinili to těžký rozhodnutí a vydání odložili. Novinka. Vstoupí nakonec na trh 18. ledna. Autoři říkají, že ví samozřejmě, že fanoušci se nemůžou dočkat, ale že zkrátka potřebují víc času. Chtějí ho využít k tomu, aby vylepšili celkový zážitek a ujistili se, že Bulletstorm VR dostojí očekáváním, která hráči mají od velký tříáčkový značky a od známého studia. Výváři poděkovali komunitě za podporu, ocenili, že hráči mají trpělivost, ocenili to tak trochu dopředu, to ještě nemohli vědět, jestli mají trpělivost. ale napsali pravda. to tam dopředu, to mě, mě se líbí, tahle formulace objevuje <laughs> se poslední dobou často, předtím jako poděkuji za tu trpělivost, tak pak už ti lidi nemůžou být netrpěliví. No a my můžeme samozřejmě autorům držet palce, protože myslím, že by se tato ta hra mohla jako celkem najít nějaký vděčný publikum v prostoru virtuální reality, že se celkem na VR headsety hodí. Další zpráva se týká Sony a týká se toho, že ve Velké Británii byla na Sony podána žaloba. Rodilo se to docela dlouho, rok skoro, nebo přes rok, nicméně ta žaloba opravdu prošla přes nějaký návrh soudu a proběhne výhledově, tedy řízení ze Sony. O co jde? Na konci loňského léta Alex Neil ve Velké Británii podala tedy žalobu na Sony. Alex Neil je generální ředitelka organizace Consumer Voice, která hájí práva spotřebitelů. Tím důvodem, proč tu žalobu vůbec jako podávala, tak to byla cena her na PlayStation Store. Jí a jejím kolegům týmu jednoduše vadili podle jako jejich formulace nebo jejich nějakého uh, nějakýho názoru monopolní praktiky uh, společnosti Sony poukazovaly na to, že ceny digitálních uh, her na PlayStation Store neodpovídají prostě tomu, jak se hýbe trh s fyzickými kopiemi, což je jako něco, na co tady taky poukazujem, to jako je pravda, nebo minimálně jako to odráží nějaký reálný stav věci a vlastně uváděla už před tím rokem, že hráči jsou kvůli tomu prostě v nevýhodě, uh, zvlášť když třeba ještě Sony taky prodává digitální, kopii, uh, digitální verzi uh, svých konzole PlayStation 5 bez mechaniky, trochu se to mění teďka samozřejmě s tou novou verzí, ale v té době to takhle platný bylo. Zprvu se zdálo, že ten, že ten soudní spor, nebo že, ten, že ta žaloba v soudní spor nepřeroste, protože i Sony vlastně říkala, že jako ty argumenty, které tahle stará organizace předkládá, stojí na vodě od začátku do konce, jsou nepochybně prostě zamítné tuhle tu záležitost, ale soud pro hospodářskou soutěž teďka o rok a něco později dal vlastně jako zapravu, nebo uznal ty argumenty týhle organizace Consumer Voice, a vlastně celou tu záležitost tedy posunul do toho do té roviny soudního sporu, který by tedy měl skutečně proběhnout. Znovu teď jak vlastně Alex Neil a Consumer Voice formulují ty jsou argumenty tak říkají prostě, vadí jim ty rysy monopolního jednání, to jsou jejich formulace, jo, to jenom cituju, jejich rysy, uh, rysy monopolního jednání ze strany Sony, vymáhání striktních podmínek na vývojářích a vydavatelích, kteří vydávají ty hry přes PlayStation Store, uh, pak jim vadí prostě ta výše těch poplatků, který si Sony stahuje, 30% z každé transakce, a říká, že to má prostě neférový dopad na hráče i proto, právě, že Sony prodává tu uh, digitální konzoli bez mechaniky. Uh, Consumer Voice považuje náhradu škody po Sony ve výši 5 miliard Liber, což je asi 7 miliard dolarů. Mm -hmm. A vlastně ty prachy nechce pro sebe, ale chce je pro všechny britský hráče. A vlastně tvrdí uh, ta organizace Consumer Voice, že každý hráč Velké Británii, který mezi lety 2016 a 2022 udělal nějakou transakci na PlayStation Store, tak má nárok na očkodný a to ve výši 50, pardon, 67 až 562 liber. Samozřejmě v návaznosti mm -hmm. na to, kolik her koupil nebo uh, jaký hry koupil, a že prostě Consumer Voice, uh, když vyhraje ten soud, tak se prostě jako zavazuje k tomu, že to těm hráčům nějakým způsobem vyplatí. Ale to samotný prostě... To, jako bude, složitý, je způsobem, myslím, způsobem. to bude hodně složitý. Uh, Alex Neil ale nestrácí optimismus na LinkedInu, kde je velice aktivní, tak prostě mluví o vítězství v tuhle chvíli, o nějakým prvním vítězství. Říká víc než rok práce a konečně jsme to dokázali. Žaloba byla přijata a hráči tak vyhráli jednu z prvních bitev. Říká Neil, je ráda za to rozhodnutí soudu, očekává, že Sony teďka bude muset přijít s vysvětlením toho svého postoje, proč takhle tedy nakládají s tím PlayStatorem a proč tu cenotvorbu mají takhle nastavenou. A říká: Toto je první krok na cestě za zajištěním, že zákazníci dostanou zpět, co jim patří, kvůli tomu, že Sony porušuje zákony. Já jenom musím říct, že Alex Neil je profesionální, uh, jak to říct, uh, jako profesionální obhájkyně, prostě zákazníků a někdo, kdo vysílá žaloby tohodle, z toho hmm. rázu na všechny strany. Takže z toho může něco být, nemusí něco být a můžeme to sledovat a třeba se nad tím i trochu bavit. OK, pojďme dál. Další novinka bude celkem rychlovka, týká se Starfieldu. Začneme tím, kolik lidí vlastně ještě na Starfieldu dělá. Nevím, jestli je to něco, co vás jako napadlo, že byste rádi zjistili. Je to víc lidí, je to 250 lidí. Je to, je to dost lidí. Odhalil to sám Todd Howard v rozhovoru pro magazín Wired. Nebylo Tohle to povídání o Starfieldu nebo o množství vývářních ústředním tématem, ale jen tak mimochodem to tam padlo a to číslo je třeba dát i do nějaké souvislosti. 250 lidí pracující na Starfieldu, to je velká část betezdy, Bethesdy, co by vývářského studia, protože to má 450 lidí, další mají dělat Fallout 76, další kdo ví. No a vy byste si mohli říct, OK, tak dělej na Starfieldu, co asi tak dělaj, potenciálně můžou dělat DLC, hmm. také opravy. Opravy, opravy, udělej peče a updaty. No a tím se pojí naše druhá krátká novinka v rámci ty novinky a sice, že venku je už teďka oficiálně ta, ten nejnovější update, ano. který na PC přináší oficiální podporu DLSS. Vy jste měli možnost ho vyzkoušet třeba na Steamu v takový testovací bran branči, ale teďka už je k dispozici, co by jako otestovaný měl by být funkční, takže můžete si užít DLSS, pokud jste potom toužili anebo si užít některý z těch jiných změn, který jsme tady před pár týdny už to možná je, prostě vyjmenovávali, bylo tam třeba taková ta možnost, vlastně vzdán vybanální, ale docela jako užitečná, když narazíte na něco, co jde sníst nebo vypít, tak to udělat rovnou a ne to nejdřív vložit do inventáře a pak to tam hledat, to fakt nebylo úplně jako ergonomicky dokonalý. Další novinka je zase takový historický, takový historický ohlédnutí, konkrétně za Left for Dead, jedničkou, převážně dvojku, jenom trošku, samozřejmě to přináší, přichází ve světle toho povídání a vzpomínání na Half-Life, logicky, to teda 25 let. Left 4 Dead je mladší záležitostí, je to hra z roku 2008 a tyhle informace nejsou součástí třeba toho dokumentu, co byste si mohli myslet o Half-Lifeu nějakým způsobem. Ne, tyhle z té informace pochází z rozhovoru, který dal veterán, vývojář Left 4 dlouholetý zaměstnanec Valve, Chad Falisek pro Game Developer a on právě jako vzpomínal na Left 4 Dead, a ne úplně v lichotivém světle, on vlastně jako naznačil, že to prostě pro Valve byla ohromná interní taková katastrofa, něco, co se rodilo strašně složitě a že i to vlastně vyšlo rozbitý, on říká, hmm. a že to bylo důvodem, proč ta dvojka vyšla vlastně za rok poté, a že vlastně jako pro výváři věděli, že to nejde opravit a že prostě musí udělat jinou hru. A, a proto ta dvojka vznikla. Uh, co se týče vlastně jako ty jedničky, tak doslova prostě se říká, lidi si plně ani neuvědomují, jak porouchaný byl engine Left for, die, uh, left for Dead, a uh, jako v tom světle vlastně se ani jako neuvědomují, že jsme to přesto vydali, tak, tak se trošku jako zastyděl, nebo, nebo říká, uh, mluví o tom, že třeba mapy se načítaly za sebou, třeba třikrát, že jako nebyli schopni načíst na první pokus, mm -hmm. a že se prostě na pozadí třikrát načítala ta mapa, ve který jste se uh, pak nacházeli, nebo že třeba přeživší, uh, nebo ty, za který jste hráli, tak prostě mizeli z té hry najednou jako, jo, že se odpojovali ty hráči a podobně, že to prostě jako fakt příliš jako nefungovalo. Vývojáři podle Faliska už se pro jako delší dobu toho vývoje uh, věděli, že se jako do nějakého průzoru, uh, že třeba playtesty, které probíhaly ve Valve, uh, ať už měsíc a nebo nějakýma najmutýma lidma, kteří to měli otestovat, že prostě dopadly úplně katastroficky v průběhu toho vývoje. Mm. Některý, že vlastně došlo i ke změně toho konceptu, že původně to mělo být jako opravdu asymetrická záležitost, on teda říká asymetrická, ale pak říká prostě PVP, čtyři přeživší proti čtyři monstrům. To se tam pak dostalo v podobě toho módu, jehož jméno mi, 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 mi vypadlo. Mm. Později to v té hře bylo, pak samozřejmě takhle to není, že jo, je to prostě uh, operace proti, proti PVčku. Uh, nicméně, uh, že prostě se to mělo různě jako upravovat, ale že nefungoval třeba matchmaking a že to došlo i tak daleko, že to prostě ukazovali Gabeovi, Newallovi a ten prostě jako ve vlastní kanceláři si pustil ten build, který oni jako vytvořili a teď to pustil, nefungovalo to, bylo to rozbitý, nenačítalo se to pořádně a Newell měl Faliskovi říct, hele, proč jako bych si místo tohohle neměl zahrát třeba Counter-Strike, ten funguje. A něco, co se prej zdálo být jako vtipem, a prej to tak na začátku i ten jako fališek bral, tak jako pak pochopil, že jako dostává od Newla jako lekci, protože Newl měl říct, Hele, ale tohle je otázka, kterou si položí každý hráč, který si tuhle hru zapne, a, nebo si ji koupí a zapne a položí si tuhle otázku. všichni na světě si řeknou, proč má hrát tohle, když to nefunguje a Counter-Strike funguje. Hmm. To jsou dvě odlišné hry, ale jako hry uh, od Valve. A pak Play skutečně, Chet Falisek strávil s Newellem prostě x desítek minut v jeho kanclu a byl jako přinucen ho sledovat, jak hraje CS Newell, a jako, jak mu ukazuje, že v tom CS ty věci fungují a právě v Left 4 Dead uh, hmm. nefungujou. Takže opravdu říká, prostě bylo to hrozně nevybalancovaný ta hra, jo, příliš to nefungovalo, proto při přišly nějaké ty změny struktury, aby z toho bylo alespoň to, co nakonec v tom roce 2008 vyšlo. A že opravdu jako potřebovali za sebe to setřást, tak právě proto udělali tu dvojku rychleji. Samozřejmě těch věcí je tam víc, ten rozhovor je delší, ale tohle mi přišlo jako celkem vtipný no, a zajímavý. Zajímavý je i to, že tehdy jim to prošlo, zatímco dneska by to bylo přijato, myslím, velice negativně, kdyby si tu hru to předchozí jo. opustil, i třeba jako velice oznámil, rychle, že je. budeš dělat na nějakém pokračování. Tehdy to jako bylo možné. Myslím si, že dneska by vlastně komunita nutila ty výváře, klidně celou tu hru předělat prostě na vlastní náklady a dál vylepšovat ten titul, který už dostali. Pojďme na další. I v ní budeme vzpomínat, řeč bude o hře Prince of Persia Sense of Time. Vy nepochybně víte, že ten už dlouho oznámený remake má vážné problémy. Stěhoval se z Indie, z studií Ubisoft Pune a Ubisoft Mumbai zpátky do Montrealu, kde původní Sense of Time vznikly. A víme, že to bude pod, od, od, od samotných vývojářů, těch aktuálních, že to bude ještě trvat poměrně dlouho, než se ty hry dočkáme. Teďka ale oficiální Twitter účet série Prince of Persia připomněl, že uplynul 20 let od vydání Sense of Time a při té příležitosti se objevil opravdu jako takový malinkatý střípek, který nám byl jako hamba psát z toho článek, by to mohlo mít chytlavý titulek, protože tam není nic víc. Jsme rádi, že můžeme dneska oznámit, že projekt překonal důležitý interní milník a vývoj pokračuje. Výváři se těší, až budou sdílet víc v budoucnu. To je celý. To je všechno. Ale no, něco ale se, něco se povedlo, nedověděli jsme co, ale tak jako asi lepší, než kdyby řekli jde to blbě. No, Hezký 20. výročí. <laughs> super. Další zpráva se týká Sims 5, bude podobně uh, krátká, když asi ne úplně tak krátká, ale není taky nějak extra super ob, uh, obsáhla uh, Sims 5, tedy co by Project uh, Ren, nebo Rene, uh, tak uh, ten vzniká samozřejmě v EA, mluvili jsme naposledy o tom, nebo v takovým velký velkým, v, velký zprávě, že to bude free-to-play, záležitost. Že to, to už vyváři komentovali v tom smyslu, že prostě Bourajzdi toho přístupu do té hry, ačkoliv se spekuluje nad tím, vlastně, co bude free a co už bude placený, ale prostě bude to free to play záležitost, to znamená free to start. O tom mluvila ostatně Lindsay Person, kreativní direktorka této záležitosti a ta se přihlásila teď znovu v podcastu One More Live a mluvila o tom, že by do hry velice rádi dali multiplayer a chtějí ho tam mít. Nechtějí ho mít, ale v nějakém velkém měřítku. Říká, že to by bylo zase jako příliš děsivý krok do světa plného neznámých lidí. Říká, chtějí prostě způsob, jak si společně zahrát a aby to bylo pohodička a vlastně absolutně jako nezakrývá to, že se nechávají vývojáři inspirovat prostě třeba hrama jako Animal Crossing New Horizons. Jo, taková jako společně, společně sociální velice jako feel good záležitost, ve který nejde o žádnou jako soutěžení, spíš takovou kooperaci, navštěvování a tak jako blbnutí, takže to je něco, co prostě by tam mělo údajně být. Konkrétnější nebyla, ale pak ještě v rámci toho rozhovoru jednou se k tomu vrátila a zmínila, že některé části toho multiplayer by mohly být inspirovaný třeba i hrou Mangas, ale ne v tom smyslu, že byste se někde naháněli prostě po nějaký lodi, ale spíš jako ve smyslu té instantní takové jako sociální dynamiky a ty a interakce mezi těmi hráči, mm -hmm. jako hned vědějí, co mají spolu dělat, nebo jak mají spolu prostě nakládat během té hry, co si mají říkat, nemají říkat, pak někdy něco rozhodujou, nějaký diskuze, debaty a že nějaké takové vlivy a prvky by se měly objevit i v Sims 5, ale v jaký podobě, no, to ví asi jenom sama uh, paní Linci Persnová. Další novinka, to bude super chlovka. dočkali jsme se odhalení hardwareových nároků pro chystané pokračování bojovkové série Tekken. A to nejdůležitější, co jsme se dověděli na PC, si ta hra ukousne 100 giga z vašeho volného místa na disku, což je na bojovku teda docela dost. Kromě toho můžu zmínit třeba jenom doporučenou grafiku, což má být GeForce RTX 2070 a případně AMD Radeon RX 5700 XT. Jinak jsou ty hardové nároky asi takový, jaký byste očekávali. Ale 100 giga na bojovku, slušné, docela solidní. Pokud jste někdy byli v Japonsku, tak mi učíte za pravdu, že prostě tamnější svět působí, jako kdyby se zastavil někde, já nevím, v 90. letech, ale ve smyslu módy, aut a tak dál. A pak ale velice opřekot se vyvíjely všechny technologie a prostě všechno bylo speciální, od prostě záchodu, který na vás mluví, až po prostě nějaký speciální kreace a roboty a tak dál. No a určitě víte, že prostě v Japonsku videohry milují v rámci prostě jako celé té kultury něco, co je zcela jako přijímaný, používá. A co se odkazuje na různějších akcích a tak dále, věc Olympiáda a prostě uh, všechny takovýhle různý záležitosti. Žádný stigma. Přesně, žádný stigma. Je to prostě věc, která je jako uh, velice dobře vnímaná a často se na ní prostě odkazuje i na těch nejvyšších místech nebo na těch nejoficiálnějších místech. No a něco takového se ukázalo teď znovu, kdy Japonský ministerstvo průmyslu, dopravy a turismu si tak jako pohrálo s Minecraftem, uh, se hrou, která teda jako zdánlivě nemá žádnou spojitost s Japonskem, ale má nakonec, protože oni použili Minecraft pro prezentaci vznikající už téměř dokončený nové přehrady v prefektuře Nagano přehrada se jmenuje Tacuno vzniká nedaleko města Kumamoto a ačkoliv ta stavba samotná v té krajině už říkáme téměř to vám protože ta přehrada by měla začít fungovat už příští rok tak prostě jednoduše zaměstnanci tohoto ministerstva nebo možná na zakázku tak nechali vytvořit scénu v Minecraftu a vlastně na oficiální YouTubeový účet tohohle z toho ministerstva, udělali z ní prostě oficiální věc. A je to skutečně jako průlet na tou oblastí, kde teda stojí ta, kde stojí ta přehrada. Ta samotná přehrada je samozřejmě vymodelovaná jako velmi věrně, mm -hmm. ale je věrně zpracovaný i to prostředí, bezprostřední nějaký lesy, nějaká cesta, která vede nahoru, prostě příjezdová nebo servisní a všechny ty různé jako atributy a vypadá to vlastně docela fajn. Vtipný je, má takový jako vtipný rámec, že vlastně to video, který se na tom YouTube kanále a který pravděpodobně sledujete, tak má takový jako feeling takový jako home videa, Jo, takovýho hmm. prostě videa jako, já nevím, z roku 2006 nahranýho prostě na YouTube, protože třeba nahoře je ještě vidět ta lišta z toho okna na Meku, prostě, že to není jako prostě, útrž, že je to tak full někdo doma udělal. Je, je, tam jasně vidět, že prostě ten někdo, kdo to dělal, to dělal, že v 8 večer, takže jako... to nechali udělat nějakou bábu ze sekretariátu. <laughs> PC prostě. Gamer říká, jdi domů, zaměstnanče ministerstva průmyslu, dopravy a turismu, nepracuj po 8 hodině, tak to mě docela jako, jako, rozesmálo, ale z druhé strany zase se k tomu vyjádřila agentura Automaton Media, japonská uh, mediální, která vlastně jako mapovala to video a ten nějaký zásah a skutečně to mělo jako sklidit úspěch i na základě nějakých komentářů nebo nějakého sdílení na sociálních sítí. Lidem v Japonsku se líbila míra těch detailů a vlastně při oddálení toho pohledu realistická podoba vlastně celé té uh, oblasti, že to vlastně působí do určitý míry, že se ten obraz vykreslí, že to jako je skoro realistický, že to prostě není kostičkovaný Minecraft, tak to působilo docela fajn ale zase uh, mělo to vybudit nějakou vtipnou debatu uh, na téma, jaký mají na ministerstvu počítače, protože se to vykresluje opravdu hodně pomalu, mm. jo? takže uh, že to tak nějak jako laguje. Ale je to takový zvířátko nakonec, není to samozřejmě nic jako velkého objevného. Na video se můžete podívat má asi minutu a na konci se to prolne s tou fotkou té oblasti. A to vlastně není poslední zpráva. No, mělo to být zvířátko, ale pak to přebyla ještě jedna věc, ne, ne přebyla ve smyslu důležitosti nebo zábavnosti, ale informace, která se objevila v průběhu chystání se na tenhle ten souhrn, se týká flashbacků, dvojky, respektive oficiál Český lokalizace pro hru Flashback 2, ta čeština se našla konečně. A my tady přinášíme vysvětlení. Já jenom připomenu, že minulý týden vyšlo pokračování týdle jedné z klasických cinematických plošinovek. Velkou díru do světa bohužel zatím ta hra neudělala, to už teďka můžeme prohlásit. Podobně jako ten ten od stejného vydavatele francouzské společnosti Microids se hra moc nepovedla. My jsme to pocítili už ve streamu. První recenze na Metacriticu jsou taky dost zdrcující. Teďka se ten průměr pohybuje okolo 36%. Naší recenzi připravuje Honza. Já a můžu prozradit, že to taky nebude úplně pochválný. No ale nás ještě víc před tím živým vysíláním zaujala skutečnost, že se ve hře na krátký okamžik objevil jeden český nápis, jak jsme později zjistili, tak ačkoliv s tým ani obchody lokalizaci neuvádí, tak ta oficiální čestina existuje. Hra jí měla mít na PC, na konzolích, potvrdil mi to místní distributor, společnost Hype, u který je to ostatně v kombinaci s Microids, takový příjemný standard u těchto titulů a překlad byl uvedený taky v závěrečných titulcích Hry, ale nebylo ho možné nijak zapnout, nikde se nezobrazoval. No a dneska jsme se dočkali vysvětlení, protože mi zástupce společnosti Hype Martin Kovář napsal, že už o problému Microids ví a řeší ho a česká lokalizace se do flashbacku dvojky dostane s dalším pečem. Tento update by měl být k dispozici buď začátkem, nebo nejpozději v polovině příštího týdne. Hmm. Takže tak abych... jsme, Češtinu jsme našli, tedy Uj. my ne, ale Jasný. pomohli jsme ji najít. Abych... Pomohli, jsme na to upozornit. vám ten stream, tak pokud jste si mysleli, že si s vámi pohráli naši scénáristé, ne, ne, tenhle příběh se skutečně stal 2023 v malém českém městečku jménem Praha. A byl ho tady svědkem pan Jirka. Vy se na konci tohle z toho souhrnu, jak jsem říkal, nebyl tak drastický jako v pondělí. Uvidíme, co přinesou následující dva dny a jaký to bude v pátek, ale to se všechno dozvíme za dva dny. Tak se mějte hezky a brzy na viděnou. Ahoj.